Dva významní seniorští sportovci byli v rámci srazu cestovatelů přijati na radnici ve Frenštátě pod Radhoštěm. Místní lyžařská legenda 93-letý František Pitucha a 92-letý maratonec Jiří Soukup se poprvé osobně setkali před originálem sochy Radegasta. V obřadní síni je pak přivítal místostarosta Jiří Unruh. Už v 5 letech jsem začal cvičit sokole, v 8 letech jsem si dal za úkol oběhnout 100krát pomník hudebního skladatele Bendla. Když mi bylo asi 12-13 roků, měl jsem čas 18 minut na 5 kilometrů. A řekl jsem, to musím zlepšit. A rok mi to trvalo, ta příprava, abych o minutu svůj čas zlepšil. Zlatou medaili získal i ve svých 83 letech na seniorském mistrovství světa v atletice. Pak přidal i další dva nejcennější kovy. Na atletickém mistrovství Evropy byl mezi veterány nejlepší v trojskoku a ve skoku dalekém. Jeho hlavní vášní ale zůstává běh. Jiří Soukup je nejstarším maratoncem republiky. Vzpomíná i na maraton, kdy v Praze závodil ve svých 85 letech. Když jsem probíhal tím startem a cílem, byly to 5 mil okruhy, říkal, běží Jirka Soukup, je narozen 1927, ale kolik má roku, to si spočítejte. Já to sám spočítat teď z fliku neumím. Frenštátský rodák František Pitucha lyžuje i ve svých 93 letech. Od roku 1948 byl reprezentantem Československa. V letech 1951 a 52 také mistrem republiky ve sjezdovém lyžování. Pořád lyžuju, pořád chodím prostě jako na ty sjezdovky, tady mám karvinky jako moderní prostě lyže samozřejmě. Takže každý prostě týden se jde prostě lyžovat. Kdo chce vydržet minimálně ten věk, který mám třeba já, tak musí sportovat. To jsem přesvědčen, a ne sedět u těch počítačů a dívat se na tu obrazovku. Oba sportovci se zapsali i do pamětní knihy města. Společně s nimi byl na radnici přijat také cestovatel a filmař Jiří Kráčelík. Setkání legend zorganizovali pořadatelé srazu cestovatelů, který se ve Frenštátě uskutečnil už po 26.